Člověka to hlavně musí bavit, takže já neříkám, že každý musí chodit do fitka, ale může si najít to svoje, jo? Pokud fakt máte rádi ten hiking, prostě, tak prostě choďte do hor a dělejte tohle, jo? Nemusíte se věnovat vyloženě činkárně, občas je to dobrý, ale prostě není to jako základ, pohyb je všechno de facto. Pohyb je všechno. Aby člověk vnímal to, jestli ten pohyb teď zrovna potřebuje, jestli mu tuhnou svaly, jestli je neohebný a jak se vlastně cítí v tom svém vlastním těle. A i pokud nemáte ambice v tom být svalnatější a hubenější a nebo nějaký vitálnější, i když to si myslím, že by mohlo být ambicí skoro každého z nás, tak ten pohyb by i tak si zasloužil a měl by mít to místo v tom vašem životě. Když máš nějakou sílu nebo nějakou moc něco jako udělat nebo změnit nebo dokázat, tak pořád jakoby jsi měl počínat zodpovědně. A není to prostě, neměl by si tou mocí nebo tou silou jako mrhat, a měl by si to jako zužitkovat, aby to mělo smysl. Ta malá změna v tom životě může obrovsky pomoct. A ta jedna malá změna může být právě to napřimování páteře, nebo jenom jako lehká změna v tom, jak se chovají vůči svému tělu, když se třeba ohýbají k zemi. Jaká může být změna v rámci toho života, že se třeba moc ani nehýbou, jo? Během toho svého týdne pracovního a potom i víkendu, anebo se hýbou enormně moc. Lidi chodí do fitka a prostě chtějí být zničený. Jakmile nejsou z toho tréninku zničený, tak ten trénink nebyl jako dobrý. Nebylo to ono, jako asi to nemá žádný účinek na mě. Jo, to si myslím, že je naprostá blbost. Ono to účinek má. Má to pozitivní účinek na to tělo. Jo? Protože jestli chceme nějak konzistentně se zlepšovat, tak nemůžeme to tělo po každý vymačkat. Já mám třeba vysledovaný, že hodně lidí bývá jako naštvaných, nervózních právě, když nic nedělá. Ale jako přemýšlím, proč nemá jako motivaci se hýbat. Jakože... Zdravý držení těla a ten správný svalový tonus a ten správný pohyb toho těla, který vytváří to správné fungování těch svalů a ty bránice, tak vlastně fyzicky ovlivňuje fungování, jakoby mechanicky ovlivňuje fungování těch orgánů. Ano, a když ty orgány fungují dobře, tak samozřejmě nám to ovlivňuje i tu naši psychiku. Nemusí to být právě přímo hned tělo cvičně, ale že jenom když se třeba projít ven, tak prostě máš to dobrou náladu, že něco děláš, a nevím, že zde svítí sluníčko. Ale pohyb bychom neměli vynechávat, anebo ho jakkoliv oddělovat od toho svého vlastního života, protože to tělo je zkrátka určené k pohybu. A vždycky bylo. Ten můj cíl je, aby klient, když ke mně přijde ten den a nějak se cítí, má nějakou náladu, tak aby odcházel a cítil se líp a měl třeba lepší náladu. A čím víc lidí to začne takhle vnímat, tím podle mě šťastnější a zdravější ta společnost bude. To znamená, že my tomu člověku můžeme ukázat, ale může to být fajn, může to i bolet, ale pořád to může být fajn, může to být příjemný, můžeš si popovídat, můžeš se u toho cítit dobře a to je na tom to super. Jenom zakomponování toho pohybu do těch našich běžných životů dokáže postupně jakoby přispět vyřešení spousty civilizačních jako problémů, který teďkon máme, ať už jsou to zdravotní nebo jakýkoliv jiný. Takže přátelé, výživa, spánek, pohyb. A pohoda. A pohoda hlavně. Hlavně no stres. No stres, žádný extrémy. A pokud byste si měli něco odníst z tohohle z toho podcastu, tak se zvedněte a běžte něco dělat. Hejbejte se a mějte se fajn. Já ti moc děkuju, Kubo. Já děkuju tobě. We'll be right back.